Tak dámy a pánové, vítejte u 32. dílu Playzone podcastu, který vám přináší Pringles, tentokrát je už po druhé ve spolupráci s tímto partnerem. A tak vám ho přináším já a moji kolegové Tučňák, ahoj. Čus. A Spexaj. <laughs> Nazdár. Tak dnes se nám úvod povedl, protože minule byl jakýsi technický problém se zvukem, ale vše jsem fixnul, takže dnes je začátek jako v bavlnce, každopádně pojďme si říct, co vše dnes budeme řešit. Dnes budeme řešit hlavní, hlavní téma, tam moc novinek dneska neprobereme, protože se toho děje opravdu hodně, jako vždy v e-sportu na podzim. Probereme například ESL Challengera zajímavou, vlastně jednu ze zajímavostí, Tohle turnaje, že tam hraje africký tým, tak o tom si povíme něco. A pak si tady trošičku probereme Blastful Showdown, který budeme během příštího týdne od čtvrtka do soboty a řekneme vám i proč do soboty jenom streamovat. A potom si probereme Slovenský Championship a probereme si taky IM Major, který brzo přijde, respektive, respektive Major, který se odehraje v Rio, a probereme si i tier list a odhadneme si, kde by mohly jednotlivý týmy, který už v Legend Stage jsou. Tak každopádně na začátek hnedka týden za námi, myslím, že poslední podcast byl minulou středu, tak co za tu dobu vás, jak už bývá mojí první otázkou, nejvíce zasáhlo v e-sport světě, pánové? Zranila se nám podnoherečka. OK. A je tohle blíží se mačera, to mě zasahuje každý den. <laughs> Dobrá, tak, tak, my začneme takovou zajímavostí. Vlastně tady David už to trošku nakousl. My jsme si připravovali takový možná rychlo rozstřel tady pro kluky. Já jsem si připravil dvě novinky, takový spíš z toho světa, který Pavel úplně nesnáší, z toho influencerského, kde ho vždycky mrazí po zádech. Tak já tady řeknu tři názvy vlastně článků, který poslední dobou uh, portál Playzone.cz napsal a vy na to budete muset nějak rychle rychle zareagovat, jo, protože dál se do, jako třeba do toho úplně opírat nechci. Ale mám tady teda první a to je, že YouTuber Dream odhalil svoji tvář a od hejtrů zní, že je ošklivý, tak jak byste to v rychlosti mohli okomentovat? Pešák to není, dál. <laughs> Pavle, ty k tomu nic nemáš. Na nem mě mažný. dobrý, já bych, já si myslím, že jako je to normální borec prostě, co čekali. <laughs> Klasika. Já, já, vlastně, já vlastně tady můžu divákům ukázat na chviličku, tady vidíte, jak YouTuber Dream vypadá, tak můžete říct i vy sami v chatu, jak ho hodnotíte od jedničky do deseti. No a my půjdeme na další naší novinku a tou je uh, Amoran pronásledovali na Twitchkonu stalkeři, musela zasáhnout ochranka, Pavle. Mně přijde, že Amorant je stalker můj, že ji slyším všude, že ji vidím všude a myslím si, že stalkuje mě prostě, že to je úplně... Who cares? Dál. Já jsem si, já jsem si její stream zapnul, když byla zrovna na tom Twitchkonu a furt se s ní někdo chtěl fotit teda. Wow, kdo by to byl čekal? Od toho tam je, je? ne? Proto tam je Divný. Fucking tak to byly možná ty stalkeři. Vydělávám mm. si tím, že chci, aby se na mě lidi dívali a byli a stalkovali mě. Uh, Panebože, oni mě pronásledují, stalkeři. Big wow. <laughs> brain. Okay, takže asi tak tomu. No a poslední, pornoherečka a streamerka Adriana. Uh, jak se to čte, Čeklik, čeklik, si zlomila páteř, skočila tam do nějakých těch takových gumových prostě věcí, což u nás skáče normálně, že jo, a udělala si něco z páteří, tak co si o tom tam bylo myslíš, asi tak asi 15 centimetrů. Ona je, že, ono tam bylo pak jenom jako málo těch gumových věcí a ona je zvyklá na hloubší, když skáče. No dobrý, hele dost. No to bylo ale... líč, já jsem to pak viděl tu fotku, tam to fakt bylo jen tak já jsem to na tak zemi, viděl. já to chápu, že tam jako umřeli lidi. Bylo, tato, tam tato. bylo tam, asi, bylo tam asi zhruba takhle nějak, no. Ne, ne, A ne, prostě ne, ne, to, ne, to nestačí. je potřeba aspoň. Hele, to dobrý, není, moc... ale to je... To je perfektní velikost, Jakube. já nevím, co si tady jako, na co si tady hraje. No ale jako, ne, když, ne skáčeš do ní, že jo, jako z vysoka, no, to prostě pak se může něco stát a přihodit. No, každopádně zase má, ne má má, scénář ne na další film, že jo, tak jí přivezlo to špitál, <laughs> tam bude cádře a už to začíná. Du -du -du -du. Hele, já bych normálně klidně... Já si myslím, že klidně by to dneska už stačilo, že ten podcast klidně může skončit. Já myslím, že to jako gro toho, co tady dneska mohlo být, už proběhlo v tuhle chvíli. Somebody help me, I broke my back. <laughs> v každém Jak Mike Tyson, which part? Spinal. Dobrá, tak začínáme tady trošičku z hurta, tak se trošku vrátíme zase do těch nudnější částí našich životů, no možná ne pro některé, ale nejdřív začneme takovým menším turnájkem, ať už tam jsou docela kvalitní týmy. Já bych začal tým Challengerem v Rotterdamu a to, co mě nejvíc teda zaujalo a David to zmiňoval, že tam máme africký tým Nixuh já nevím, jestli už jsme někdy viděli jako tenhle tým v akci my na nějakém turnaji, jako co si pamatuju, já co jsem pod playzónem nějaký ten rok a půl, tak jsem v žádném turnaji neviděl. Je to za vás taky jako poprvé, kdy uvidíte jako africký tým v akci a víte o tomhle týmu vlastně něco víc, jako kde oni trénují, jestli opravdu hrajou někde v Africe třeba, asi ne, předpokládám, ale... Já bych řekl, že jsou to normální jeho Afričani, že jo. to je prostě jako že to je Jižní Afrika, to znamená, že neočekávejte, že jsou to nějací prostě borci s kostma v tom, jsou to, je to Jižní Afrika, ta, ta země, to znamená, já, že... No já to asi blbě vnímám, tu Afriku, Většina populace jako, nebo ne většina, ale furt je tam prostě zbytky té bílé populace, e, takže jsou to všechno jako normálně e, kluci, který bychom asi nerozeznali od našinců. A já nevím, no, 133. tým na světě, e, jako. Nevím, nevím, jestli je tam nějaký jako super příběh, toho, že. E, kromě toho, že jsou z Jižní Afriky, tak asi tak. Myslíš hmm. Davide, že mají jako šanci uspět vůbec v té konkurenci Mouse, Movistar, Star Riders a Eternal Fire, když na to koukám, asi úplně bez šance, ne? To bylo. Eternal, Eternal Fire jsou Turci, to máš jako skoro Pro. to stejný. Jo, Eter Eternal, hned, Eternal Fire jsou hratelný. Otázka je, s jakou, jakou formou tam přijdou. Víš, co furt se museli prokousat přes nějakou kvalifikaci, aby se problem. tam dostali. Tím pádem nějaký skill tam musí být. Je tam týpeček, takový zrzek, který se jmenuje Sonic, který má momentálně na HLTV rating 1,37. Což jako není vůbec špatný rating, na druhou stranu je potřeba jako se na to podívat v tom širším spektru a zjistíš, že to hrál všechno proti týmům, které jsou 150 plus na LTV, takže jako zase tak závratný ty čísla nakonec nebudou, ale... Jestli dokážou potvrdit ten svůj výkon proti lepším týmům, tak si myslím, že to bude jako zajímavý základ pro ty další týmy z jiných zemí, než ze kterých jsme zvyklí ty týmy mm. potkávat. Že to právě chtěl říct, no, že oni prošli tou nějakou uzavřenou kvalifikací pro právě tu Jižní Afriku. No, že no, týmy. Právě. <laughs> Takže jako takový ten argument, jako prokousali se přece jenom nějakou kvalifikací, no. Nevím, no, ale tak jako je to zajímavý a určitě je vidět, jak to CSK je vlastně celosvětově jako oblíbený a jako pro proč ne, no. Já si umím představit, že takový tým můžeme dostat třeba k nám na soutěž, ne? Že by přijeli jako ty africký bubeníci a podobně. Do Vůze, vůzeli, vůzeli, no. vůzeli, Celou by tam troubil nějaký nějaký lofast, jo, by tam troubil faréně celou dobu, prostě, no. Mělo, mělo, by to zase jako plus v tom, že by hráči neslyš, neslyšeli komentátory, jak spoilují, víš co, takže to je win-win. <laughs> A byl by to dobrý test pro ty naše sluchátka, že jo, proti je to ty To si myslím, že by neprošly teda, ale můžeme to zkusit. Mm. Jo? Asi Já ne. myslím, že ne, jako když, myslím, je, myslím, když, je, ne. když je slyšet uh, komentář lidí, kteří jsou v aréně na ty stage, tak Aha. vůzela by byla slyšet. To jsem to jsem nevěděl, že to je slěžit. Já jsem vždycky mě zajímalo na těch sluchátkách. Možná i lidi tady v chatu vždycky věděli, když se hrajou i nějaký ES Eventy mají vlastně stejný uh, sluchátka. Tam jsou taky tři tečky, že jo. Já jsem se vždycky na to ptal: někdo ví, někdo neví. A jednomu hráči třeba svítí tři a hnedka vedle němu druhýmu dvě. Tak to je jako jak moc uh, jsou zapnutý ty sluchátka ten protihluková hmm, brána nějaká, nebo. Ne, já to já myslím, si nevěděl, že to jsou myslím. baterky. Ne, na... Fakt, to na kabel že jo? Jako to tak to. Já si myslím, byt že to je jenom prostě, víc Jako jestli teď. to jsou baterky, tak jako. Ne, nejsou. Jo, já jsem se lak teďka už. Já, admin, já si myslím, admin. Že, On, že to není, tak. není jako podle toho. Můžeme si to zkusit jako pogooglit do příště. Já si myslím, že to je, no, tak, tak, tak uvidíme. Třeba my do příště uh, pogooglíme, nebo nám dejte vidět video chatu, jestli náhodou nevíte, jestli jste právě nestudovali a třeba se taky nezajímali právě o tu věc. Uh, pojďme od Challengerů dál, můžeme se rovnou pustit do Blastful Showdown, to je taková věc, kterou my jako, nevím, hodně furt tak jako trošku hejtíme vlastně ten celý systém Blast soutěží, ale asi proč hmm. ne. Každopádně teďka máme tady full Showdown, do kterého už se Sinhras asi, já nevím, mě už při asi pětkrát nedostali. Že to je strašná škoda, mohlo to být zajímavější, že jo? Ne, jako ten turnaj by byl pro nás úplně diametrálně jiný, že jo? Když se podíváme na tu sestavu týmu. Vitality, Tylu, Astralis, Eternal Fire, Big Sangal, Heroika, Estatic. Tak jako kdyby tam byly Synros, tak to je úplně o něčem jiným. Takhle pro českýho fanouška prostě nezajímavý event, no. Asi budete souhlasit. Je to tak, dostali jsme tam vlastně těsně, že jo? Prohráli hmm. s Eternal Fire. 2-1. Dostali invite 2 takže... Tam to bylo close. Mě celkem fascinuje tady na tom. A já tady upřímně se na tohle nechytám jako obecněji. Je to Eastern European Masters. Jo? Ta kvalifikace na ten showdown byla Eastern European. A ten pořadatel tam pak pozval týmy, jako jsou třeba Maus. Tak pokud to nejsou jako z východního Německa Maus, tak nevím, co dělají ve východním nebo v kvalifikaci jako východní Evropy. To je stejný, jako když, ty já nevím, CCT Central Europe vyhrajou prostě Made in Brazil. Jako, what the fuck. Já tady celou dobu vysvětluju lidem, že na mečer určitě nebudou žádný zahraniční týmy, že všechny ty turnaje, které děláme během roku, nemají vlastně s nutně nic společného, proto je to taky typ sport CSGO Praha a ne mečer zastávka 1. jedna. A jsou to prostě samostatní turnaje, které akorát mají mečer budování. A nemají vlastně, nemenujou se mačero, proto to tam jako můžeme pozvat třeba kluky z Kosova. Ale pak jsou tady turnaje, které jsou vyloženě mají severní Evropu, jižní Evropu kvalifikaci, severní Ameriku, jižní Ameriku, střední Evropu a Bůh střední Evropu vyhraje tým, který se jmenuje Made in Brazil, který má pět brazilců a brazilského kouče. Já tomu nerozumím tady tomu. A věc vysvětlí. Jestli to je, není ne, to já tomu taky nerozumím, já to taky jako nechápu, proč, proč to tak je, jako, teď to je stejný princip, jako kdyby si mistrovství Evropy ve fotbale vyhrál Senegal, teď to prostě nedává smysl. Hmm. Jako dává to, dává to smysl. Tak, tak Senegal byl do kolonie dřív, no dobře ne, nebudu tam zabíhat. No, cool. Nekonečný okno na chvíli. Ale k samotnému showdownu ještě zpátky, jako já souhlasím samozřejmě tohleto rozdělení těch regionů, to dává smysl, že jo? to už vlastně byla taková malá sekce vytrolit a poplivat, že to se nám osobně nelíbí. Já bych se vrátil ještě na. Než... Mě to nevadí, ale ať to je prostě. Proč se to pak tak jmenuje? Jo? To je pak, jak, já nevím, jak když máš nějakých turnajích, takový to třeba v pokru máš, jako, že toto je místnost Miami, ve který se hraje prostě pět stolů a tady máš místnost 100 Takže to tam je prostě ta lokalita, je tam někdo... Tam je to proto, že to je prostě jenom placeholder, že jo? Abys neměl místnost A, tak máš místnost Miami, máš místnost New York a tak, abys to jako líp, aby to bylo fancy název. Tak jestli tady tohle je mm -hmm. taky fancy název, že prostě Asi jo. Eastern European kvalifikace na showdown je prostě jenom jako Eastern Europe, jako mouse, eh, pozvem Maus, protože Německo, já nevím, ne, prostě. Tak je to asi podle pořadatele možná, ne, kde, kde Jo tak, jo. Ne? Jo, jakože když... se. To, není to Má smysl dvakrát. Jako se. Tohle. <laughs> Takže my teoreticky můžeme dělat jako mistrovství čero, a pozvem tam úplně všechny týmy, které nás napadnou, prostě Maus, Apex jo, jo. a tak. Protože my jsme Čaro. Mm -hmm. My jsme my Esport e hlavně, na co to, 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 to si pamatuju. Ale já jsem se chtěl dostat k tomu, ty jsi tady docela zajímavý téma dal, který dneska nemáme v plánu, ale to, že třeba, jak říkáš, na to ani nenarazil, že si lidi třeba stěžovali, ale stěžovali si lidi, že jo? že prostě tady vyhrávají a money, který patří českým týmům, tak vyhrávají zahrávají. No to nikdo neřekl jako Prizemany, že by patřilo českým týmům, a že to, to jako měli šanci si ho vyhrát. A nepozvali je, jsme. Je. Já si myslím, že jsem nepozval za celou dobu tým, který by, by nebyl hratelný. Hmm. Apex málem jsem taky nedostali do finále dva, jedna semifinále, jo? pak finále už byl trošku hant, ale jako byli určitě v té době, co tam byli, tak byli stoprocentně hratelný. Hmm. Uh, Bad News Eagles prohráli v tom turnaji, takže jako tady si myslím, že není co si vyčítat, že tam jenom týmy se musí nastavit zrcadlo a říct si, že musí hrát líp prostě. No já jsem jenom k tím chtěl říct, že to, že to spíš jako kdyby to lidi třeba hejtili a takhle, že tam jsou ještě nějaký zahraniční týmy, jak je to spíš v zvyku. Já si myslím, že když ta sezóna zůstane pro příští rok stejná, jakože asi je stoprocentně stejná díky tomu Grand Slamu a tak, jak to je zamýšlený, že jak už vlastně si na to nikdo ani nespomene, že se tady hejtilo něco, jako že tady je zahraniční tým. Myslím, že příští rok to bude v pohodě, ale pro lidi ne, to je tam... ne nepochopitelný. No tam je no. těžký to, že prostě vždycky to, že to vlastně loni to byly jako mečer zastávky, ty dílčí turnaje, no. my jsme z toho vypustili no. a lidi to furt mají v hlavě, jako, že to je prostě mečer. Mm. Zatímco mečer je teďka v listopadu a nic jiného není mečer. Všechno ostatní je prostě jenom, že to má mečer body. Decit. Možná nezajímavá informace pro naše diváky, ale je důležitý to probrat, si myslíte, že z toho showdownu teda nakonec postoupí. Do fall finalu, který se potom koná, mám pocit, že až po večera, že to je až před, před prosincem, že někdy někdy na konci listopadu. Tak, když se na to člověk podívá, tak je tam asi jediný tým, no. Tak Jsou prostě teď. najetí Vitality, kteří jdou úplně neskutečný bomby. To taky dobrý, co, a nemají teď fazec. Heroik, ano. Jako kdyby bylo v finále Vitality Heroik podle seedingu, tak, tak asi se nikdo divit nebude. Ale Vitality jsou prostě teďka fakt trošku jinde, mně přijde, že si fakt sedli hmm. a, a Sphinx tam přinesou úplně takovou naději do toho týmu prostě. Davide, ty jsi přes ty zahraniční takový týmy z jiných kontinentů, tak co třeba takový Tajlu z Číny, tyjo? těšíš se na ně stejně jako na africký tým? Jako, vím, vím, že Ale na tajlu, na tajlu se paradoxně těším, protože k tomu se váže taková historika, kdy se s kamarádama vydala banda na jeden turnaj, myslím buď do Katovic nebo do Kolína to bylo, a celou dobu tam skandovali let's go Tajlu, Let's go, Tylu. Takže já na tohle to mám jako dobrý vzpomínky a vždycky, když Tylu hrajou, tak si prostě na tohle to vzpomenu. A tak trošku jim jako by pak fandím, ale rozhodně to není tak jako, že by to byl nějaký můj oblíbený tým, spíš je to takový jako uh, meme, který přesáhl naše, naše hranice chápání trošku. Ale já budu hrozně zvědavý na to, jak vlastně zahrajou Eternal Fire, protože to jsou nevyspytatelní Turci, kteří jsou schopní porazit víceméně kohokoliv, ale také jsou schopní úplně se všema prohrát. A vzhledem k tomu, jak teďka mají Astralis neformu, tak si myslím, že přes Astralis by Eternal Fire postoupit mohli. A pak je tam ta varianta toho, že se potkají s Vitality, což já si myslím, že by teoreticky Vitality taky mohly potrápit. I když souhlasím s tím, že Vitality jsou teďka naprosto na hrušce, jsou na ET a mají jako hodně našlápnuto k tomu, aby se dostali klidně do top 2. Ale to je otázka, no. Musí to potvrdit a musí přečkat ten honeymoon period, který teďka mají, jak rádi říkáme. A musí to pak jako potvrzovat dál, což si myslím, že pokud tím to takhle bude sedět, tak why not? Já jenom tady koukám, že on se hraje ještě showdown pro severní Ameriku, tak to no. my nechcem řešit, viď? Ne, tam je to no, irrelevantní úplně. Evil Genius tam hrajou třeba proti Fluxo, mm -hmm. tak mm -hmm. budou mít výhru. To vypadá komplexity, MIB. <laughs> ale IG vyhráli teďka turnaj, neříkám nic. Já jsem se jenom k tomu chtěl dostat z toho důvodu, že je to takový zajímavý systém, že Asi... mm omlouvám, že jsem tady řekl, že o čtvrtka streamujeme, my streamujeme už od středy. Tak první dva dny jsou čtvrtfinále, ale potom 21. 22. 23. 22, tenhle turnaj má jenom jednu BO3, semifinále, druhý semifinále, druhý den a třetí den finále, takže to je rozdělený, ale je to zároveň s tím, že právě na to navazuje i tohle severoamerický, severoamerická kvalifikace vlastně na Blastful Final, takže jenom pro upřesnění, ty, ty časy těch startů zápasů jsou vždy 16.30 samotný finále, 19.30 to bohužel vysílat nebudeme, protože my tady pro vás budeme mít připravený Red Bull Flick TZ a mistrovství České republiky ve Wild Driftu, takže bohužel. Showdown, tady jeden den vynecháme. Asi můžeme dál od showdownu, ne? To jsme probrali, co jsme chtěli tady. Yes. Na, zajímav yes. na zajímavou věc, když se podíváme na náš rybníček, podíváme se na slovenský championship. Jak vy vlastně sledujete vůbec tohle, nebo spíš tak jako obecně bych se zeptal, jak vás to třeba zasáhlo, jako promo okolo toho turnaje, jak vy ho vnímáte třeba v hierarchii československých turnajů, jak vysoko jak se o tom mluví, jak celkově to cítíte, že tenhle turnaj jakým způsobem je kvalitní za vás? No, já, já klidně asi začnu, hmm. protože mě upřímně myslel jakýkoliv promo. Úplně jakože nada. Žádný sponzorovaný příspěvek, žádný trailer, nic prostě, co by mě chytlo, a to si myslím, že toho mám zalajkovanýho v rámci e-sportu jako hodně. A uh, druhá věc je, že tam byly nějaký problémy s ubytováním, jestli jsem to pochopil z Twitteru správně, ale tam nemám moc informací, že do toho se nebudu nějak uh, zásadně pouštět. No, oni tam udělali Pak tam jsou nějaký no. technické Technický, trable, který to hodně zpomalují, no, ale to že potkat kohokoliv, víme, že tím má problémy třeba i blást a občas to potká i nás, no, tak technika je technika, no, mm -hmm. ale jako co se týče toho marketingu a té komunikace okolo, tak já teda osobně musím říct, že mě to všechno úplně mysnulo a nevím, proč. A vás... Hle, já nevím, já jediný, co jsem slyšel, že Ekloti tam nemohli odehrát vlastně zápasy svoje jiný, než, než ty official lany, a, takže museli dávat kontum, takže jsme neviděli to setkání Sinners Eklot, který tady už uh, Vanko Vojta už vyhlíží prostě roky a furt to tady mm. hypeuje. Uh, teďka to vyhypoval na MČR takže tímto pádem to tam taky absolutně není šance, aby jsme uh, tyhle ty dva týmy viděli, když to napsal Vango uh, jinxed. Uh, jinxed, díky moc za to Vojto, uh, takže já nevím, no, uh, já asi souhlasím si, že jsem neviděl moc promo na to, otázka je jako my jsme v té bublině prostě, Jasný, já to vždycky jo. říkám je otázka, jak moc promo je vidět prostě třeba na MČR uh, to jsem nevím. viděl, no ale jsem v té bublině, takže <laughs> <laughs> v té bublině prostě, strašně moc... těžko se z toho jo, vystupuje no. a uh, já nevím, uh, jako jsou technické problémy, které já nechci, já nechci jako tady říkat, že by se něco nemělo dít, protože prostě karma mě čeká za 14 dní instantně naprosto. Jo. Když řeknu, že tady něco jako by nemělo probíhat tak, jak to probíhá, tak, uh, tak se mi to samozřejmě instantně vrátí a prostě mačer bude největší fiasko. Ale jako i e-league, i aj... Uh, a i MSR teďka mají jako velký delay hnedka na začátku vlastně před první mapou. A já bych chtěl říct, že třeba na Bratislavě, kde jsme taky všechno museli stavět, ani na Praze, si nemyslím, že jsme měli jako takhle brutální delay. Že jsme měli nějaký, samozřejmě, jednou se tam nabral, že jo, z ukradli skiny, jednou jsme tam měli technické problémy v Bratislavě, kde nás to stálo třeba 30 minut, 40. Ale jako v řádech hodin jsme nikdy neměli delay. Já si pamatuju, že jeden desk byl fakt dlouhý, ale jako jinak si nespomínám, hmm. že by byly nějaký technické problémy většinou. Jako vždycky jsou nějaký, jo, ale prostě jako třeba půl, jako do hodiny, když se to vyřeší, tak to možná, že divák si ani nemusí jako nutně všimnout. Ale nevím, no. Samotným výsledkům tohohle turné je to zajímavým způsobem na vlastně upper a lower bracket tady, takže týmy mají vlastně dvojitou šanci a prostě nic jiného tady není, žádný skupiny, Tady nejsou na MSRu už na tom offlineovém finále, tak co zatím říkáte na ty výsledky? Mě třeba zajímá ten názor na to, že eSuba se tady trápila 28-25 proti Narcis. Uh, jo, ale eSuba hrála v plných, nehrála, oni mají nemocný Nia, ne? Se, uh, teda, uh, Nia, uh, Jesus hrál Destiny, že jo? Uh, jo, hrál, no. máš uh, Jako IGL, takže... OK, ne, tak to je třeba, co mě myslo, tahle informace úplně. Okay. Takže oni nehráli Ale v plnách, tak já aspoň jste, já si to myslím. Je dobré. jste je legenda naprostá, hmm. ale prostě v, taky si to chtěl užít, že on ví, že se tolik nezahraje, tak chtěl prostě hodně kol. Jasný, to chápu. Já, já jsem no, právě takže... viděl, že někde, někde, se řešilo, že, že je suba po takový velký formě, taky turnaj, který my jsme vůbec neprobírali, že dneska máme řešit, to musíme jako. Končá saska, že jo, tyjo? to musíme probrat. Takže tam přišli s velkou, jako po, s velkou, formou že jo, do tohle turnaje a ono vlastně to je teda ovlivněný tímhle, že nehrál Luko. OK, tak to uh, asi to nemusíme se zastavovat dál u toho názoru. Teďka aktuální informace je, že Ekloti vyhráli nad Enterprise 2.0. Tak jako to Jenom si říct, že nesnáším double elimination. Že si myslím, že to je pro diváky strašně těžko složitě sledovatelný. Že nemám rád upper a lower bracket. Měl jsem to rád ve strategiích, ale nemám to rád. Mám rád klasický playoff nemám rád. Takový ten, že tam se pak dostaneš do té situace, že máš vítěz Winru, jsou dva týmy, jeden jde do grand finále, pak máš to stejný se hraje pak v loseru, kde zase je ten jeden tým, který tam hraje v finále loser z bracketu a pak se ti ve finále často potkají zase ty dva týmy a je to prostě, nemám rád double elimination na CSK. Nemám, I don't like it. Myslím si, že to je fakt jako obtížně sledovatelný a taky to říkám, protože Playzone systém neumí moc dobře dělat double elimination brackety. Já právě přemýšlím, v kterém turnaji světovém tohle můžeme sledovat vždycky ten uh, double eliminační systém. Já si pamatuju ještě, když jsem dělal minulý rok video sekce, že jsem tam vždycky psal do názvu to konsolidační finále že jo, a podobné věci. A teď to mi přijde, že to nikde není, ne? nebo je? Na Blastu, na ISL, -ku, nějakým turnaji. Na Blastu myslím, že mají my double elimination, ne? Na v rámci těch uh, to, to byl ten teďka turné, jak jsme že říkali, jak se tam to byly, potkávali ty týmy třikrát s se sebou, To byly ne? groups, jo, tak to bylo úplně šílený, jako to bylo úplně systém, jako tohle to nemůžeš nazvat, to nejde ani nazvat ten systém, jako to bylo zvláštní. To byly GSL skupiny, no to já ani nevím. Hele, dobrý, nebudem se tady na tom zastavovat. Každopádně double eliminační Brekit za Pavla ne. Já, já, jsem chtěl jenom tady, když jsme u těch našich tuzemských soutěží a ty jsi tady mluvil už o Mečero, tak jo, mě by zajímalo třeba jak z pohledu hlavního organizátora, jako seš nervózní teďka v těchto těch dnech a jako jak budeš nervózní třeba předtím, než jako odstartuje ten turnaj, to můžeš srovnat s tou Bratislavou, tak jako jak... Mně je to jedno, já pak jdu na dva měsíce ne? pryč, mně je to jedno, A chci, aby to bylo už hotový, Abych mohl odjet pryč prostě. Prápu, takže to bereš prostě jako nějaký produkt, máš to, hodíš to za hlavu a je to. A jako, co je to nejhorší, co by se mohlo stát? Nechce přiznat nervozitu, tyho. Přitom... Rytmus to zachrání vždycky, když tam To je pravda. Je to, to... je pravda. Ty zabil. Já, Já jsem říkal jebe. na streamu jerem. Ptal se mě Matěj, jestli tenhle ten koncert bude i na FIFU, no, tak... Nevím, Pavle, jestli jsi to domluvil nějak, že to bude i v sobotu pro FIFAře na té stage Hyundai Stanku. Jo, určitě. Je to tak. Jo, jo, v pohodě. Jo. Tak jo. Jo. Z druhé strany akorát teda. Tak jo, ale pojď Zepředu, na, na stage bude CSK a vy budete z druhé strany. jo, dobrý, ty. Man. <laughs> Myslím, já jsem nečekal <laughs> tu novinku, že už proběhla FIFA, který vyhrál. Jo, mrky. já jsem se tě chtěl zeptat, no, jak, se ti, jak se ti daří FIFA, jak se ti líbí, jak, je to hype, je to mrčer, prostě je to konečně to je to sleduje to mrčer, tisíce diváků, sto registrovaných hráčů, hele, všichni se ptají pořád, jako no. Všichni se ptají, kdy bude další turnajek a jsem si jako z toho nadšený, i partneři jsou nadšený, takže jsem spokojený, že se tady dělá konečně nějaký pořádný jako projekt, no. Fifarský jsem chtěl říct, Dobrý, to, jsem, to trošku skipnul teda, ale vyhrál Mrky včera další, další kvalifikace. Mrky, nová den. posila, posila, jo. Sampy udělali dobře, že vyhodili Serona a vzali Mrkyho. Přesně tak, může se hrát, že, jo. na CSK se může stát přesně, že Sampy se nebude dařit tolik, tak nepůjdou do toho playho, nepostoupí ani do pátku, že jo. Myslím, že to je možný, že jo, do pátku nepostoupit. Tak, to je pravděpodobný, že nepostoupí. Tak teda. Sobot, je to možný. Tak v sobotu budou moc fandit Mrky mu aspoň, jo. Protože Mrky ten už to má jistý, že do Brna postoupí. To je pravda, to je pravda. Marky vlastně vítěz, takže má jistý postup do Brna. chceš? Takže sampy typ Sport věděli, proč tady angažovat kvalitního hráče ve FIFA. Ale zpátky k Mosero teda ještě, tak kdo si myslíte, že vyhraje teda? Asi tady nic jiného jako provírat nejde. Synras tam nejsou, Ekloti vyhráli na Enterprise, tak asi to dává jako smysl, že tohle by si měli vodný z Ekloti, ne? Jako... Um, není jiný favorit, jako kdo jiný, reálně. A Enterprise už jsou venku, ne? Oni jsou teďka v tom, v tom bracketu, loser, Bracketu, takže no to je úplně je... pointless. No. Potom hmm. se potkají znovu, ano. Anebo... Takže to je vlastně jako S. rozcvička a pak bude, je tam pak nějaký třeba Extended Series nebo něco takového ve smyslu, když jsi prohrál s nima jednou, protože třeba v těch double eliminationech, ale to většinou pak byly třeba na konci BO5. Vím, co že začínáš jako s výhodou jedné mapy třeba. Jo, je se... tam výhoda. Mm -hmm, je. Fakt? Jedna nula výhoda. Wow. No, nebo aspoň na holo okay. to, je to, to tak napsaný, so... no. To je, to je, to je dobrý. To, je, to, to, to mě baví vždycky pak víc, že když je někdo fakt jako velký je to jednou vyklepl, tak se to aspoň nezdržuje. A je to BO5. -ka. A když je to vyrovnaný, tak je to, tak je to jaká Tak to, to, mě celkem baví, už teďka mě začíná ten systém, protože ty extended series já jsem měl vždycky, vždycky rád. Jako není to úplně plnohodnotná extended series, ale hmm. aspoň ta výhoda té jedné mapy se mně se mě líbí. Jo. Tak. tak jo, tak můžeme uzavřít a pojďme teda se rovnou vrhnout na to, co, na co jsme teda trošku zapomněli úplně v té komunikaci od kolo podcastu, nevím, jak je to bylo možné, ale asi prostě už jak jsme to probírali minulý týden, tak tak jsme na to zapomněli, že to je potřeba řešit. Ale skončila saska ilík, e že jo? Tak vaše pocity z tohohle Jako turné... Ten projekt úplně, nebo, nebo... co nepostřel. Ne. Tak to je ne. Takový ne. malý ne. Tam lík. Tam je asi jako... asi můžeme přiznat, že. Ne. Ne, nešťastná formulace, jako je potřeba to řešit, já si myslím, že vzhledem k tomu, jak to proběhlo, tak úplně ne, ale tak ten Rostfarm se nechce povídat o nebo co? Já, ale ne, tak já, jako já jsem, ne, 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 já jsem teď viděl, viděl to aftermovie a to sorry, jako to, radši budu dělat Je, after movie měsíc, než vydat vid, za 24 hodin tohle. Ale jako, jako video tě to uráží, jo. No, sorry. Super jako. tohle, ale že říkáš, David, já jsem zrovna já tím přemýšlel, jak vám trvalo to after movie. a teďka, Minulý týden vydali vlastně kolínský aftermovie teprve ISL, že jo? Takže no. ono to jako má smysl. A to je, uh, skončil v polovině července. A teďka vyšlo. A tak no těch aftermoví je, že jo, x variant. Jo, máš, jasný, jo. máš to, máš to. A tohle to byl fakt jenom takový klipík prostě se střihaných jako záběrů. Tak. Takže já si myslím, že ještě bude nějaký plnohodnotný s voice třeba, nebo něco takového, možná. Když to zadej, Ale dáběj, tak jestli říká, že to skončilo ten projekt, tak asi nebude už. Já jsem nic, já nic takového tady jste to slyšeli, jo? Kany, uh co? 13.10.1731 2022 Jasný. e league e -leak skončilo. Ale byla tam modní přehlídka, Prej. Jo, jo. Tak... Hele, já znám nebyl. Na mě se vůbec... Já jsem viděl, se mě já... Já, já jsem viděl v... záznam, No já jsem viděl toho Deviho s kamerou, že jo, akorát tam no, to... Ale holky, holky jsou fans dobrý, já myslím, že to, to fanoušky pobavilo. Je lepší. Tak lepší než Halftime Show rytmus. ne? Co je lepší, módní přehlídka nebo Halftime Show rytmus. Ne? Já si myslím, že ten rytmus, já třeba to, fakt, já to říkám vždycky, já to nemám jako úplně naposlouchaný, <laughs> není to můj šálek kávy, český hip -hop, nebo československý hip-hop. Dokonce bych řekl, že si myslím o československého hip-hopu, že to není úplně <laughs> dobrý, <laughs> <laughs> ale... hip -hop ale... není rap. <laughs> uh, ale... Prostě člověk, uh... co říká hip -hop, tak jako jako, myslím si, že ten hype na tom místě bude neskutečný. Jo, prostě. Proto tam je pravdě. ten člověk, protože si myslím, že to na tom místě zboří prostě ty tribuny. Bez ohledu na to, co to je, tak jsou tam prostě lidi jako je Spirit, Pauli, Garant a Rytmus. A bez ohledu na to, že ten styl neposlouchám, tak si myslím, že to prostě bude strašný náčep, úplně extrémní. Když se fanoušci odváže a vlítnou tam prostě před tu stage a pařit. A tam. tam můžu jenom VIP, takže. Aha, no je dobrý. Jo, tak to je hodně cený VIP lístek plavě, jo, tam byli vlastně všichni fanoušci jenom ve VIP, že jo. Uf, tam bylo dost fanoušků. to bylo zbytečně velký, no. Já, ale bylo to krásné. byla to krásná stage, máme hezký fotky, to, je super. Ale jasný, a musíme Hele, šijem pořád do cizích projektů, tak si musíme občas tak píchnout i do našeho, to myslím, že je fair. Budeme si píchat do našich, Konečně měl diváků na Fifi teďka. too soon, Too soon. stačí, stačí, Hele, jako příští týden si to tady zase zhodnotíme, jo? Jeden říkám, že jestli nebude jedna pík, tak rezignuju normálně. Vezme oh. si to, Pavel zase. A půjdá hardstone. Půjde. Radši ať je to ve tvých rukou říkáš, jo, to ukončení děla. spolupráce. Jo, jo, přesně tak. Ne, ty, ale jako. Hardstone už možná nebudeš dělat, protože ten má dejka finále, že jo. To je pravda. jo, to... já vlastně nebudu mít tak video sekci, můžu dělat vždycky, že jo? To je v pohodě, ty jo. Uploady. Jasně, Dargan dar odjel dar dar do Tajska. No, přesně, tak... takže to <laughs> ve vemu jeho tam práci. Se je, tam, tam, ho zavřu za vaping a, a bude. Když, šmarja. Náš admin přátelé odjel na dovolenou na dva týdny a bojíme se o něj, tak držte palce, ať nám nezemře. Vlastně já se nebojím. Nějaký problém byl, že ho s adminem z konkurenčního projektu, že mu dali dovolenou, tak taky to tam byl problém. A to nemusíme rozebírat už. Já chtěl ještě opravdu do dobrat tu sasku, jak dopadla. Prostě teda hodně překvapivé pro mě. Zase jsem hmm. tam zajebal nějaký ty prašule prostě na tomhle zápase, kdy jsem věřil Sinners, že pod první... Byl dát... ty ten za těch 7 tisíc, jo? No to ne, zase jako, tak to zase tak <laughs> nějakého no, nepřeháním, nevím, kde bych je vzal hlavně, ty. A jo, Esuba teda pohrázila Sinners, to je jedna z těch zajímavostí. No a i Entropic právě vlastně zahrál docela povedený turnaj a nakonec i zajímavý finále. Trošku bylo takový smutný, Uh, přišlo mi, že tam bylo málo lidí no, na tom místě, že jsem si vždycky říkal, jako, že asi minulý rok tam bylo hodně lidí, mám takový já si pocit. Nemyslím, já si myslím, že to bylo Jsou, Byl... jako, že víceméně zaplněný, že tam mě bylo boce, to bylo hrozně málo, že tam bylo lidí. Já si myslím, že ty dvě tribuny na bocích, to mohly být tak co, po dvou stech, 200, 300 lidí třeba, ty tribuny, tak tam si myslím, že klidně mohlo být jako 200 na každé. A v tom VIPku nevím, no, tam jako jestli tam bylo třeba pro 50 lidí postavený nebo něco takového. Takže já si myslím, že tam třeba kolem toho pěti kila se mohlo motat. Což, ale tím, že to bylo jako dobře nadimenzovaný, ne jak fucking Bratislava, kterou jsme prostě postavili pro 2,5 tisíce a tak jsme tam měli taky podle třeba 500-600 lidí na to finále, mm. akorát, že tam to bylo jak tak... <laughs> zrnko v písku v moři, no, na poušti. A tady Mravence. tohle to bylo jako hezky za... Já si myslím, že jako na to CS -ko to bylo v pohodě. Jako samozřejmě na Dota to bylo prázdný, úplně na FIFU to bylo prázdný. A na to CS si nemyslím, že jako budou nešťastný z té návštěvnosti. Když ti řekneš slovo FIFA normálně, tak já už úplně přesně dělá tak... Takový... Hrkne v tobě jo. Hr... Přesně hrkne jsem chtěl říct, než jsem chtěl říct, mrazí po zádech, ale to mě mrazí z jiných věcí. Přesně hrkne tyjo, já už se vždycky bojím, co řekneš zase. Tak jo, dobrý, vyhráli Enterprise, povedený event, já nevím, jestli to chcem, kdybyste to zhodnotili teda z celkovýho hlediska za vás, jako kolik byste tomu dali třeba z těch deseti takovýhle eventů ve srovnání s těma ostatníma, co jsme, můžeme už srovnávat s těma ostatníma, jestli jsme se dal, vlastně s ostatníma, pak bude Mečer velký, že jo, tak to nemůže s ničím srovnávat, ale jak byste to jako tomu dali nějaký ohodnocení, když desítka by byla nejvíc teda, no. Abych dal sedm. Já si taky nemyslím, že to bylo špatný nějak, já bych dal třeba osm klidně. 7-8 je taková jako hranice, no. To je tam strašný no. zase produkční problém, teda jako úplně na začátku jako brutální nějaký, no. Hele, Jec. mě to přesvědčilo třeba ten event, že nebudu nikdy dělat virtuální studio, že se mi to prostě nelíbí ten styl. Jo. Chápu, že se to někomu líbí, ale mě se to třeba, já mám radši to fyzický studio, uh, takže to já třeba asi, asi dokud já budu dělat projekt a nějakým věcem, tak tam asi nebude virtuální a bude tam prostě klasický, možná jsem boomer moc už, ale jako budou tam prostě klasický stoly a tak. Uh, ty mě baví víc ale jako, já si jinak nemyslím, že to bylo špatný, akorát ty hry byly takový voničem no, to prostě se mě nelíbilo, jako, ale za to nemůže samozřejmě pořadatel že prostě máš takový zápasy, který že vlastně ty semifinále byly lepší, než, než pak to vyvrcholení ty vlastně Go Praha mě psal vlastně, ka... <coughs> vlastně kámoš no. s tím virtuálním studiem kámoš vlastně, který jako části stojí za tím virtuálním studiem a posílal mi tu fotku, jak to šlape, jako spokojený a... Jako nechtěl jsem mu to jako hejtit, no, jak jsem řekl dobrý, ale... Tak mu to řekneš tady v metež, mu to tady, tady veřejně on to na tohle tom... určitě nekouká, má hodně práce, takže je to v pohodě, mm. nebudu ho jmenovat. Ale moc se mi to jako nelíbilo, bylo takový umělý hodně, no, až moc, jako. Ty, ty hlavně ty strany, tam, jako tam ta tam totiž... podlaha se mi líbila teda, ta podlaha se mi líbí. A pak taky Já si myslím, to, myslím že, že na to musíš mít úplně jiný peníze, na to, aby to virtuální studio vypadalo dobře. No. Přesně, tam jako se pohybuješ úplně v, v jiných částkách a v jiných mm. technikách, které potřebuješ, tohle jako, Pokus hezký, záměr dobrý, ale bohužel to provedení pak je spíš na škodu, no, než že by tě potěšilo. Ale, já, říkám, já si myslím, že to je jako pak hodně stylová otázka, že někomu se to bude líbit, někomu ne. No. Mm. Nemyslím si, že, jako, že můžeme říct, že to je objektivně jo, jo. špatně. To no. souhlasím. Dobrá, řekli jsme si, že někde v tenhle ten moment se přesuneme na závěrečnou. Na Teda. dnešního podcastu a to je, že o víkendu bude Hearthstone, dámy a pánové, Hearthstone, uh, já Bude tam budu, Finále. Heč. Ty tam budeš. Já tam budu, já budu, já budu dělat dokumentaci, protože uff, víš co, jsem sice jako bokovka projekták, ale můj hlavní job je, že fotím. Uh, takže já budu tam fotit, jsem se nabídl. A actually ze všech projektů, který máme, tak já si myslím, že já bych chtěl fotit jako uh, na nebo takhle bych se šel jako podívat a u toho si tam třeba fotit na cs určitě, na Fifu, to si myslím, že mě mohlo bavit, na PUBG. A jako ten hardstone je taky v těch, na který já se těším, jo. Třeba jo. kdybych šel na Wild tak, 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 tak by mě to nebavilo. Jako ty zápasy, já si bych se tam prostě nafotil svoje a šel si dělat nějakou svoji práci. Ale já ten hardstone já se těším, že se mrknu, jo. Jako, na Hardstone fakt musím říct, že se těším na ten víkend. Jo, tak já že... teda se těším na Wild Krom toho, že to budu moderovat, tak jako do toho se snažím zabřednout pořádně do Wild hmm. A jako je to obrovská, hluboká rabbit hole a bojím se, že se ztratím za chvíli. Když mě někdo hledal jsem na mobilu hru Wild Teď, vál, teď vál, bych vál. já měl říct, že já se těším na Brawl Stars. A, ten hmm. už... a těšíš? Ten už ani neděláme, ne? Já nevím už ne. Ne, děláme Wildriff a Hearthstone. Podle By. mě není jenom jedna mobilní. byly, byly. Jo, byli už bros, konu, bros, jo bros. Byli, protože ono to skončilo už někdy asi dva měsíce zpátky. Jo, no, ano, ano. Tak kvůli tomu, no tak proto si říkám, že už jako už to jako teďka neděláme. A to, je, to bylo zvláštní, že to bylo tak brzo to večer, ale chápu, je to nabitý. A hlavně, když to do nabitý. toho kalendáře já narvu všechny ty zahraniční streamy, že tak pak kam to chceš dát. No, tak. Zahraniční streamy, tak jsme full. Tak jsme full přesně, uvidíme jak příští rok, ten kalendář vypadá velmi zajímavě, 24 hodin stream možná, ne, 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 ale že... uzavřeli jsme, jo, s... já se těším na hardstop. Jo, ty jak jsi řekl, že tam budeš normálně, tak to by tam mělo být snad každý z firmy pomalu už, jo. je to takový, že když už tam ty nějakou... ty tam neboješ. Ne. ne. Já, já, ne. Tam se podívat na jeden den, ty jo zrovna v sobotu takový volno, mám jo, tam jeden. Jo, máme je pohárek. Teď, ty Mohl bych i pít konečně jednou, ty jo. jedinkrát, Já jednou... taky můžu se skalit jako fotografi. Jednou jedinkrát jsem mohl pít a to bylo tenkrát na tý, že jo, vítací party influencerský. To bylo super, to byl nejlepší stream. Jak tam, tam, jsme kalili dobře. Tam jsme kalili dobře, přesně tak. Ale to o, už si nám dostal. bylo všem špatně druhý den, no. Nebo mě teda určitě. <laughs> mě, mě špatně nebylo, ty jo. Ale bylo mi fajn ráno. Ale dobrý, o tom zase někdy můžeme jindy. Co jsem chtěl říct, teda Hearthstone, to už jsme řekli, že přijďte se podívat do arény, pokud vás to zajímá. Vlastně pokud přijdete v sobotu nebo v neděli, v jakýkoliv čas, kdy otvírací čas arény od 11 do 11, tak tam prostě něco s Hearthstone nebude. Bude tam tahle jako fakt jako superová komunita, musím říct. No. Ty kluci, jako to, je, to je opravdu chill takovej. A ne, ne, není tam žádný jako hate nebo rivalita, prostě ty kluci jdou jak, si k víš co, zahrá karty, prostě zahrát si k tomu nějaký táboráček a pohodičku. Takže na to se můžete možná těšit, že tam bude hrát nějaký i Honza Nedvěd. Tak uvidíte. A my se pojďme přesunout společně na I am Rio Major. My dneska ještě nebudeme úplně do detailu rozebírat samotný ten event, který vlastně končí až po mečer, probíhá přes mečer. Vlastně se nejde říkat, víte, konkurence. Tak až po mečer je playoff, vlastně nic jiného není zajímavý. Ale připravili jsme si pro vás tady speciální tier list a já vám ho tady ukážu samozřejmě na našem stávě. Já nevím, Máme... jestli ještě neskočit třeba na minutu do Challengeru Jo, může. tam není totiž moc zajímavých týmů v Challengeru. Jako, jsou tam samozřejmě moji oblíbení uh, mongolové uh, IHC HC, uh -huh. Kteří se oh, tam probili. Počkej, Je tam třeba Furia, jsou tam Mouse, samozřejmě. Gamer Legion se tam dostali. Zajímalo by mě, jak tady tohle, Honsto, jestli třeba Zero pogratuloval svým bývalým spoluhráčům, nebo jak to nese, že vlastně zrovna co odejde, tak Gamer Legion se prostě dostanou na ty stickerky. Tak tohle to bude určitě těžký pro něj, když je teďka se s kterým se ne úplně daří v poslední době. Samozřejmě je tam OG, takže Neo, asi tým, kterýmu budeme fantit všichni. Mm. Jsou tam Vitality třeba z těch týmů, o kterých jsme se tady bavili. Jsou tam naši všemi noví oblíbenci Bad News Eagles kteří se taky probojovali do Challengeru, takže Challenger je tam pár takových zajímavých týmů, který si myslím, že bude, bude fajn sledovat. Není to tak nařachaný samozřejmě, kromě Vitality tam vlastně není úplně dobře Cloud9, ale já si prostě furt nemyslím, že Cloud9 prostě budu brát jako ten super, super tým. Takže kromě Vitality tam není žádný ten super tým, od ty jsou na ty se vlastně teďka za chvilku podíváme, ale je tam spousta sympatických týmů. Spousta strašně, strašně sympatických týmů a upřímně pro mě sympatický třeba i Imperial, který si myslím, že kdyby se dostali prostě v tom Ryu na ten, ne, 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 já já nemám rád nikoho v podstatě z Imperial, já nejsem Fallen Boy, ale myslím si, že jako kdyby se dostali na tu main stage, na toho závěrečného playoff v Ryu, tak to tam prostě se zboří. Takže jako... jenom z tohohle důvodu. Nějaký Brazilci by se tam asi dostat měli kvůli té atmosféře. No. Tak, jako Furia určitě se tam dostane podle mě, ale, ale ty Imperial Fallen si myslím, že by tam udělal obrovskou show. Já jsem vlastně překvapený, jak vlastně hladce postupili právě ty týmy, kde máme zástupce jak slovenskýho nebo českýho. To bylo vlastně na pohodu, kdy... Nebo Maus vlastně hrál to 2-2, že jo, když to bylo. Maus nepostoupil úplně hladce, teď kecám ty hráli až tu dva, 2 dvojku, je určitě, určitě, protože jsme streamovali mouse a, a vím, že oni hráli ty jo, jo oni vyhráli v BO3 až proti ty jo. Byl hodně náročný zápas, takže tady, tady se omlouvám, ale úplně hladce nepostoupili. Oni poradali, ty tyho Sangal 2-1. Tam to bylo opravdu těsný, ale OG těm se zdařilo dobře, ty se dostali vlastně do toho boje o tu Challenger stage, teda o tu Legend stage. Dále. Hmm. Neo má takový jako kolísavý teda Polísavý ty výsledky. Trošku jo. Trošku jo. No, A, tam tak dvě, dvě ty. Dvě jako zajímavosti. Neo si zažádal o legend slot na warmup serveru. <laughs> to yeah. bylo takový trošku mým na, na Twitteru. A druhá věc. Rigonovi zamítli návrh na nálepku na, na podpis. Takže bude používat ten samý jako minulý rok, bohužel. Hmm. Aha. Wow, ok. To nevím, jak A moc se kvůli čemu... Uh, protože to jako není podpis, je to spíš jako ilustrace, on tam měl vlastně okay. jako švýcarské hory nad tím podpisem udělaný. A Valve to, a to nebo... Já jsem se s ním ještě bavil v autě, když jsme ho vezli z letiště. Jako jak, jaký bude mít sticker a to a... A one hele, někteří si najmou grafika, někteří si to dělají sami. říkám, OK, OK, to je hustý. Dobrý vědět, tak já se nechám překvapit. Byl prostě jste úplně nadšenej, tak unlucky, no. To, si unlucky fakt, no. to si můžeš sám jako navrhnout ten sticker, jo. No, jasně, to, to je, to je normálně jako tvůj podpis. Tak To je pecka. Hele, kolik bude stát třeba takový, jako takováhle stickerka ne já třeba mm, Vítej, tak. To, to záleží, jestli se dostanou do jaký části turnaje a o jaký nálepce se bavíme, že jo? Protože. To může být Basic, může to být holo, může to být glitter, může to být gold. 0,03 eura. No, to tako bude tak nějak, no, za ty obyčejní. A, a jestli, jestli, jestli jestli bude mít nějakou zlatou, tak ta bude třeba, nevím, za 60 centů. Možná, Takže... že český trh tu cenu trošku jako vyžené, ale nějak drasticky asi ne. Investice do karek. Tak jo, ale asi můžeme na, ten, na, ten, na tu legend stage. Pojďme na ten, na ten tier list. Jsme si probrali teda challenger a budeme přát hlavně naš, našincům hodně štěstí do něj. Ale my jsme si tady připravili takový tier listíček. Máme tady týmy, které jsou všechny v legend stage. Ants, Face, Heroic, Team Liquid, Navi, Sprout, NIP a Spirit. Možná na, na začátek, než začneme samotný ten tier list, tak který z těch týmů vás překvapilo nejvíce tam, jako já když na to koukám, tak ta správky, uh, jako. Sprout? Uh, <laughs> jako jo, jako při té hmm. formě. NIP, jako NIP, ale tam samozřejmě dlouhodobě jako asi patří, ale já nevím, já jsem třeba čekal, že Spirit nebudou tak dobří, když jim prošel Dexter a Spirit se furt drží. Uh... Team Liquid asi z těch NA týmů se shodneme, že Ty je prostě jediný, který tam tý. má být, že jo. Ale e, jako určitě Sprout jsou v obrovský, v obrovský surprise. Sprout a Spirit. Máme to rozdělené na týry jednotlivý, jestli skončí ve finále, semifinále, ve čtvrtfinále, ve skupinách, anebo Dčko. Hmm. D znamená co? Že jsou úplně jako trashy? Uh, Dčko mi akorát nešlo vymazat ta poslední sloupec, takže ten je tam jako placeholder. Ok. Takže když... Když třeba nebude ta... chtít hodnotit, já když... myslím, že třeba <laughs> Sprout, protože ty prostě jako... Já tam můžu nahrát <laughs> ještě ty snipery, co nám zbyly, co nebyly snipery po minulé. Jako... Jo, jestli že bychom tam dali Aspoň kdo jako se dostane na... Na no, A final. Tak kluci Enz první pojďme teda přiřadit, kam si myslíme, že postoupí. No Enz za mě jako po změnách, že jo, kdy tam přišel sniper, teď mě rychle doplňte španělský. Sampaus. No, Sampaius. Tak se jim to podle mě moc nesedělo. Teď mě teda překvapuje, že já dokonce vidím tady teďka aktuálně. Já jsem úplně takhle tenhle souhrn ještě, ještě neviděl, sledoval jsem to tak jako průběžně. Tak jsem docela překvapený, že se dostali do té Legend stage a myslím si, že Skončej Brazono. Já si myslím, že to budou možná i ty skupiny. Jakože. Nelíbí já se mám ten rád. rád mám rád Snappyho, mám rád Divu. Uh, Meden mm. si myslím, že není vůbec špatný hráč. Uh, já nevím, já bych jim to přál. Pro mě je to takový nevýrazný, ale o to sympatičtější tým Ents, a vždycky byli. Uh, takže já, kdyby se dostali aspoň prostě do. Jako, dobře, čím, čím, čím to hodnotíme? Je to jako z hlavy nebo koule nebo srdíčko? No, spíš jako forma asi, ne? ne celkově, asi celkově, jak, jak celkově, chceš, celkově, asi, Objektivně? Srdíčko taky. Já, já jsem myslel, že to budeme řeš jako řešit objektivně, ale když do toho objektiv... zapojíš i své pocity, tak... Tak musíme Chce se shodnout, že jo, všichni, no, takže to je... Uh, tak objektivně, objektivně já bych jim... Když, to, když tam zapojím trošku srdíčka, tak říkám čtvrtfinále. Jens. Jo, to, to jsem jo. si taky tak nějak o, jako myslel, no. A, ale spíš je tam jako chci tlačit prostě, spíš je tam jakoby chci... Tak a já teďka využiju tento prostor. Děkujeme Zupimu 190 za Saba. Druhý měsíc, díky moc, podporuješ tady náš podcast a samozřejmě sponzorovaný Pringles, takže Aho. díky. Ale určitě nebudeme zavádět to, že v našich streamech budeme děkovat Sabům, jo? Tady nad podcastu bychom mohli právě se to strašně. Dobře. se to strašně líbí, mě to připomíná ty streamerské časy. To to připomíná to se... tvoje starý časy. Přesně tak ta, ta perioda toho sabování je tak zhruba stejná, ne, tady na podcastu, jako tebe. Jako jo, jako jo, pokud jsem nepil alkohol stejně jako my dneska nepijem, tak byla to úplně stejná, no. Přesně tak. Tak, uh, hele, dokonce jsme dostali od chechtíče. Oh, ale počkej, za chvíli bude Ale ty train. když to zahradám, my budeme normálně, my nebudeme dělat podcast, ale budeme dělat naše streamy akorát 8 hodinový vždycky, jednou týdně. Je to tak, budeme tady prostě čilovat, chlastat. Jo. A... děkovat za sebe. A, za a, a pak třeba, když a dáme tam to, co jsem posílal do, do toho, do, na tým si, uh, že jakmile bude ten subtrain 25, tak si vníš legíny. Jo, tak jo. Jo, jo. A to by jo, jo, mohla jo, jo, být sranda, ve bych to takhle jako dělal. Ale dobře, tak zpátky k ends. Uh, groups nebo quarterfinal teda za vás? Quarter. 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 Okay. Pojďme dát do quarter, já fandím ends, to je prostě, no už to není úplně polský tým. Že <laughs> já miluji milu jejich logo, takže já musím. No, jo, to je pravda. Uh, máme tady face face, velice silný tým, umí se semknout, já si myslím, že na majoru to zase klapne, že prostě ty velký turnaje tenhle rok jim prostě svědčí, že když je nějaká ta proliga, oni vlastně jednu proligu vyhráli, že jo? takže nemůžu úplně říct, hmm. že když je proliga, jak to vypustí, nebo že nějaký blast po majoru, můžeme říct, že oni jeden, oni major už vyhráli letos, že jo? pak ten blast potom byl takový pro ně jako smutný, že nepřišli tam úplně ve velké formě. Ale jak je velký turnaj letos, opravdu ten největší, tak za mě, za mě finále. Já no, nevím. Těžký, já váha mezi semi a finále, no, protože ty výkony teď šly jako docela hodně dolů, ale je tam přesně to, co říkáš, je tam ten faktor Kerrigan, je tam faktor těch obrovských zkušeností z velkých turnajů, z velkých zápasů a ne jako jednoduchých zápasů, vzpomeňme na nejlegendárnější utkání v poslední době Face versus Navi BO5 pět, finálová, to prostě se musí nějak projevit. Takže za mě bych to finále klidně zkusil a asi bych ho od nich i očekával. Já mám, já mám takový faktor Rio tady, který si nejsem okay. jistý, jak bude fungovat. Uh, jestli to bude ve prospěch Ends nebo proti, protože... Uh, pardon, FACE. Uh, protože oni se taky můžou... Já si myslím, že prostě ti brazilci, pokud se nám fakt dostanou týmy, takový ty jako low-tier týmy, jako uh, Zero Nation, Imperial, Furia, tak oni jsou schopni podle mě s těma divákama za zády tam roznést na kopitech úplně každýho. A já bych FACE asi spíš směřoval do semifinále, Ale... Ale že jste to vy, tak je dáme do finále. Jo. Jste dva, co říkáte finále, tak já se podřídím. Tak se na tom shodneme, dáme do finále. Heroik, u těch jsme tady tápali teďka, že vlastně se jim ne moc úplně dařilo. A už vlastně u toho Blast Showdownu, že jo. Tak co tady, hmm. já teď nechám vám to jako úvodní slovo k tomu. Já zase, heroiky si jsou já to říkám teda u každých, u všech těch let, prvních tří týmů, tak říkám, jako, že jsou moji oblíbení herojici, teda jako jsou nejméně oblíbení z nich asi, ale uh, zase je to tým, který beru jako sympatický. Uh, jsou tady týmy, který beru jako vyloženě nesympatický, ale heroik beru jako ten, kterým já jsem schopný fandit, když hraju proti nějakému soupeři nezajímavému třeba. Uh, ale nemyslím si, že jsou, oni jsou strašně nahoru a dolů a já si nemyslím prostě, že ten styl v je ještě dneska jako relevantní, to je takový já si myslím, že groups, heroik, že bohužel prostě toto není. Že se musí něco u heroiku změnit asi, já nevím. Já naprosto souhlasím, já bych je taky vejš nedal. Bohužel. Já chápu, že jako jsou schopní zahrát ty turnaje a že mají z poslední doby prostě zajímavý umístění, ale já nevím. Jenom byl... Taky jako mi tam něco chybí, nějaký mojo, nějaký ten pořádný chtíč, nějaký ten drive, který jako vidíš u jiných týmů, prostě nevím, no, tady mi to nějak nesedí ten herek v poslední době. Tak daleko oni se vlastně dostali v tom v ETL, vím, že jsem je tam viděl, tam měl docela jako ke jeden výpadky, to A bylo hrál v finále podle mě, nějaký. Jako... Já tady... Hráli hmm. předchozí Nejme remarku. Jo, pravda, já to vím, prach. Ne, já si myslím, no, že hele, dobrý, jisko. tak skupiny dejme. Dobře. Jo, jo, Já do toho nebudu zasahovat, já jsem si právě říkal, že bych jel možná do čtvrtce. tak jo, likvidi, hele. Likvidi, teďka v že jo, velká forma. Vypadá, že to severoamerický CS, jak chud říkáme, jak se tady zvedá v podobě tohohle týmu. Tak jak daleko se dostane podle vás tenhle tým? Já si myslím, že minimálně jako čtvrtfinále na Majoru by tady v této aktuálce jako padnout mělo. No. Já si myslím, že čtvrtfinále určitě by bylo jako pro ně minimálně splněno, Otázka je, jestli je nedáte ještě o chlub vejš. Tam je spíš problém v tom, že Takhle, my tady máme jenom těch 8 no, právě, týmů, takže no. si můžeme dovolit to tady jako rozházet velice dobře. dáme do D ale... že tam neměli být v tomhle vlastně vůbec. Vybíráme z těch jenom osmi, že jo, neřešíme pak, že tam budou třeba Vitality a tak mm. dále, takže díky tomu, tak já bych je klidně nadspal do semifinále. Ale jenom proto, že tady prostě nejsou další týmy, který jako... Tak ty tady ještě jsou tady... neznáme. Tam... není tady ta Furia, není tady Vitality a tak dále, takže zatím Liquid, tak je dá do semifinále. Ale pravděpodobně, kdybychom jsme tady měli všech těch uh, 16 týmů, tak bych je tam nedal. No. To souhlasím, no. Já, by, jako já věřím, že se nedostanou dále když to finále. A, tak to berem tak, že jako už můžeme jako spekulovat nad tím, kdo tam bude z těch dalších, jak daleko se dostanou i přes ty další, když tam budou když tam budou Vitality. Do finále, podle mě, ne? Nebo jako by to jako... můžeme spekulovat, ale... Já myslím, je... že Liquidi na to semifinále teď mají. Jo? Jestli to dokážou nakonec, je prostě otázka, kterou zodpovíme až, mm. když se to bude dít, ale jinak si myslím, že v tom rozpoložení, ve kterém teďka hrajou, s tou sestavou a s tím, jak jim to teďka vlastně začíná docela dobře fungovat v rámci těch jednotlivých kol a v rámci těch synergií, tak si fakt myslím, že to semi jako je reálný. A tak to se to povede. No, já věřím spíš ve čtvrtfinále, ale přehlasoval jste mě, takže semifinále. finále. Navíc i favorit, ale to otazníky, no. Tak, na Podle mě můžou skončit uh, všude, klidně, kdekoliv můžu. Na tak, na můžou skončit úplně kdekoliv, stejně jak G2, teda tam, kde skončili G2, už nemůžou skončit, to je jejich jediná mm. šance, nebo jejich jediný štěstí, ale jinak podle mě... Uh, oni jsou prostě papírově neskutečný rostr, úplně neskutečný rostr, ale ty jim když se nedaří, tak je to úplně krvácí oči z toho, když se jim nedaří. Uh, a já mám rád teda uh, jako velice byta, velice elektronika. A no. Pojďme dát Navi finále face Navi. Jo, rematch. Asi, Asi jo, jo. pojďme jo. je tam nadspat. Určitě. Ale no, Navi dopadná. se taky klidně nemusí dostat ze skupiny, jo, bacha na to. A. No. Jako, spíš ne, ale <laughs> hrozí to, no. Ano. A i g jsem taky říkal, že s tou formou, kterou začali, takže se jako určitě dostanou, že jo, a jak to trounuli epicky, legendy. 2-0, ne? Vedli. Jička. Hmm. Prouti. ti. Skupiny. no. Sorry. Toto je obrovský úspěch, ti mají splněno Přesně jak nikdy. Tak. Ti už jedou na dovolenou, To je brutální jenom. teda, ale jakože se dostali takhle daleko. Je to tak. Puh, to je hustý. To je fakt jako nadplán, no ty jako jak říkáš, ne, ale jako tohle ten faktor, co ty říkáš, nejen to, jo, ale že jedou na dovolenou, ty jo, by nakonec mohl hrát ve jejich prospěch a třeba ještě, mm. jako věřím, že víc jak čtvrtfinále ne, ale třeba v těch skupinách jedna výhra, jako by tam padnout mohla klidně, nějaká překvapivá, ale dobře, ale asi spíš ne, jako se shodnám. Spíš ne, jenom. NIP, tak taky vidím skupiny. To tak, Hele. NIP je roster, který mě se líbí. A tím, že tam je teďka Alexi B, tak se mě líbí ještě Jasný. víc. Jediný problém je prostě Ezo tak pro mě. Který zase pro, u mě není to ten sniper, který si myslím, že je ta legenda, kolem kt který to postavíš. No. A kdyby měli o trošku lepšího snipera, než je Ezo, tak já bych řekl, že prostě jsou semifinálový tým třeba. Jo. Tam jsou fakt jako Brolan, Alexi B, Res, Hampus, dokážou zahrát neskutečné věci, každý z nich ale, ale mají prostě za mě slabýho toho snipera. Kdyby tam byl ty OC, tak bych jim věřil víc, než ještě tam Ezo tak. Uh, a s tím já říkám čtvrtfinále. Já si myslím, že se dostanou ze skupin. Já si myslím, že Alexi B teďka jim pomůže. Hmm. S tím letím, já se teda extrémně nestotožňuju. Oh, počkat, teďka, nevím, jestli se z mě chechta dělá srandu, ale říká, že res je primární vyponový NIP. To trolí, ne? To jsem úplně mi snul, jestli tohle, jestli mě netrolí teďka. To je jasný, že tě trolí. To pochybuju, chechta, on chechtá teď psal je jenom seriós, A on psal jenom o teď to vůbec byl mimo. A uh, DJ L reveals that Res is the main opera. OK. Tak... Dobře, tak nejsem jediný, kdo nemá rád Ezo tak jako snajpera, očividně. A <laughs> <laughs> uh, to mě úplně myslelo, kdy to šlo ven. Takže okay. uh, před měsícem. Měsíc před, no, před měsícem. Wow. Tak to jsem. Úplně, to, to jsem úplně na tom zaspal. Uh, dobře no, uh, tak In that case, já si stojím zatím čtvrtfinále. Já. Hmm. Jo, asi jo. Fakt to já bych jedal do skupin teda. Ale jako jako ty já, změny, já fakt no. nerozumím, já furt nesouhlasím s tím, že tam šel Alexi B. Furt jako si myslím, že ten roster nemá tomhle složení velkou budoucnost. Ale, OK, rez, reze mám rád. Tak, reze tak, mám tak taky rád, tak, tak, jo, tak to je jako, do čtvrtfinále, dobře. Jako Riflera víc než, no, jedno. Ne, to je takový moriskomův v tady tohle, to mě přijde, hele, OK. <laughs> okay. Spiriti, jako poslední nám tady chudáčci zbyli, takový nenápadný. Já tomu tím. furt nechápu. Já, já, já furt nerozumím tomu, že se jim daří bez toho extra, no. uh, já říkám jako spirity spíš někam do skupin, no. Taky si myslím, no, že to ještě není na to, aby se měřili s těma nejlepšíma celkama světa. Má to takový ten typický čtvrtfinálový tým, no. Káže dostat do toho čtvrtfinále. Ale Wonderful je mladý, to je kolikáté je jeho major. A, takže já si myslím, že to jako je dobrá zkušenost pro ně, ale... ale. Wonderful no, no. teďka si tady prožívá svůj... Takže skupinky. Takže skupinky a na semifinále nám hmm. doplňují lidi z Challengers. Tak. Yes. Dává to smysl docela, no. Kdo tam teda bude v tom semifinále? Jasný, jedno, jeden tam musí být ještě v tom se. Takže Vitality. Vitality nebo Fury. Vitality, tam nějakej... Vitality by tam měli být. A buď Fury, a nebo, nebo Imperial. A ještě tam je jeden Brazosky, ne? Ty, ty 9Z. Zero Nation. Jo, a 9Z. Jo. Takže tam jsou čtyři brazilské týmy? No, tak. Měli vlastní kvalitu. Počítám, že? počítám dobře? Ja. Uh, jsou tady, Kaš. Uh, Zero Nation, Je. Furia, uh, Je. Imperial. Uh, jo, jo. Jestli devět no. ten. Jo, 9Z určitě, určitě. Jo. Ale na tam, z, tam Uruguayci hrajou a Argentínec, Kubánec, jo, to jo. je dobrá mixáž. To, to, je, to, je, to, je, to je, Jižní Amerika, tam kdyby se tam dostali vlastně s tímhle tím letím rostrem, tak ta hala bude fandit jako báze. To je hustý. Jenom to protože, je. protože to jsou prostě jeho američané. my jsme si to tady probírali před začátkem, oni vlastně v hale budou hrát, jo? Protože už tam hraje Challenger, takže oni budou, bude hustý Challenger stage, no. Ty krás to bude. A tři týmy, kterým budete fandit. Hmm, tak jako OG hmm. je jasný. OG asi řekneme všichni, že jo, to, to prostě chcem. Hmm. Bad News Eagles, jasný. OK. To OG BNE Face. To je prostě to, že jako fakt si z nich udělal jako tady oblíbený tým Čechů, no. Jako opravdu, já to beru z toho pohledu jako z, nej, z nejšku CSK, jako ten tým je sympatický, mi to ukázal, takže BNE, no. OK. A... Já, Nějakým no. Brazilcům jako stoprocentně. Jako těm, těm, největším nebudu jako fandit, jako na v Face. asi, asi nepotřebuji, aby to vyhráli znova. Coldzerovi? -vy. No, toho mám rád. Jakože to je pro mě legenda taková, kterou jsem nezažil v podstatě, no. Takže Zero Zero Nation, to jsou moje tři týmy. jo, to dává smysl. Takže Bad síl Eagles OG a, Zero Zero Nation za mě. Jo, tak já asi budu fandit NIP, OG a Fury. Abych to Jurijovi přál, bude taky, to se mi taky líbí, no. A nechám zero. Dave? Uh, OG byl uh, Face, protože prostě Kerrigan. Ok. A já chci, a to... aby toho vyhrál co nejvíc, než prostě ukončí kariéru, a aby tady pak mohl za deset let chodit s maskou Batmana a říkat, furt jsem nejlepší. <laughs> uh, jo, taky, a na mě napadli při tom výběru Face, no, a pak jsem si říkal, jo. Vlastně i těm likvidům bych to možná trošku přál, ale nechám ten stejný výběr, ale jako likvidi my jsou taky velmi sympatický tým. Můžeme dát příště, můžeme se řadit všechny podle oblíbenosti, kolik tam je teďka vlastně 8, 8, 8, 24, Asistě, týmů, no. můžeme se řadit prostě od jedničky nejoblíbenější až po, po konec, to je tak na půl hoďky podle mě práce. Tak A Tak si zítra zase, teda příště dáme zase nějaký další podcast. Ať to schrneme jenom i pro naše posluchače, třeba na Spotify, nebo ty, co se ty, ty, co to jenom poslouchají z YouTube, tak do finále teda typujem z Champion Stage Face, Navy. A uh, tým Liquid do semifinále, Ends do čtvrtfinále s NIP a ve skupinách podle nás těch, uh, nebo z Legend Stage, že já jsem řekl Champion Stage, Heroic, Sprout a Spirit skončí už ve skupinách podle mě. V D se nikdo neumístil, takže úplný odpad pro nás ani jeden z těchto týmů není a všichni si to zaslouží. Jo. Tak je jak říkáš, tár, je to tak. Jo. Tak přátelé, máme za sebou další podcast, 30. Díl, druhý díl proběhl. Pánové, zase díky moc za spolupráci, byla to parádička. Chcete něco říct svým fanouškům, svým sabům, dvou, co dneska dali? No, děkujeme. Já jenom čekám, že si je na hrudník, jako to ty streameři dělají. Tak až tady budeme dělat společně ten 8-hodinový stream s Rumíčkem, tak se nějak domluvíme. Třeba to někdy, pro, třeba to někdy na našem boardu v Playzone projde, takový nápad. A myslím, myslím, že tam je teď moc nápadů, který se musí řešit, a tohle to bude ten poslední. Dobrá, díky vám, že jste se dívali dneska, zase se uvidíme příští týden, jelikož ve středu je zase FIFA, dokonce vím, že už tam teďka mám nějaký natáčení jednoho reklamního spotu Profit FITFU z s produkcí, tak vím, že to nebude ve středu, ale vlastně mohlo by, že by byste to mohli udělat z home produkce, no. Ale uvidíme, to se domluvíme, každopádně možná pravděpodobně spíš to bude ve čtvrtek. A samozřejmě sledujte všechny naše streamy o víkendu, tady máme Hearthstone Mature, takže to můžete sledovat příští týden Blastful Showdown a taky se blíží Mečero v Brně, takže nakupujte lístky na mečero.gg, halftime show, Rhythmus, Mike Spirit, Oli Garant a vystoupí i Kenyra, v se možná. A taky soutěžte na aré na stránkách o skvělý počítač nabušenej od Alien. A bude tam Adriana Čeklik. jo, bude <laughs> skákat. 15 Když cm. Přivezem ho tam na kolečkovým přesle. Dobrá. Mějte se krásně, přátelé. A dobrou, dobrý večer, dobrou noc, ať už jdete dělat cokoliv. Ahoj. Čus. Čus.